Dobrý večer, my projev premiéra Petra Fialy v následujících minutách zhodnotíme s mými hosty, jak z řady opozičních, tak i vládních politiků, také s prezidentskými kandidáty. A mým prvním hostem tady ve studiu je Karel Havlíček, místopředseda poslanecké sněmovny za hnutí ANO. Dobrý večer, vážíme si toho, že jste naším hostem. Dobrý večer, všem přeji vše dobré v novém roce a děkuji za pozvání. Jak na vás premiérský projev působil? Já jsem tady v rychlosti poznamenával, začnu pozitivně, je dobře, že zmínil pan premiér 30 let České republiky, v zásadě myslím, že to řekl věcně a dobře. Je dobře, že zmínil i slovo solidarita a to, že naše rodiny, naše domácnosti i firmy zásadním způsobem pomohly v řešení ukrajinské krize. Co se týká hodnocení současnosti, tak tam je zcela zjevné, že pan premiér je mimo realitu v celé řadě věcí. To, že zmíní a dlouze mluví o bezpečnosti Evropské unii, to je věc jedna, ale lidi dnes zajímá trošku něco jiného. Zajímá je ekonomická situace, zdražování, inflace, zajímá je sociální oblast. Chudne nám zde téměř 30% domácností, takže se blíží na hranici chudoby. Co se týká energetiky, tak tam to bylo celé o polopravdách. Takže řekl bych, že od premiéra se očekávalo zhodnocení situace ve smyslu ukázání těch hlavních problémů a to, jak se budou řešit, a to já jsem se z toho nedozvěděl. Podařilo se podle vás nicméně premiérovi uklidnit běžné občany, že tu těžkou situaci společně zvládneme? Já jsem tady neviděl náznak nějakého jasného řešení. Takové obecné fráze, že budeme klást důraz na systémovou politiku a že musíme být trpěliví a že máme využívat deštník proti drahotě, tak tomu snad už dneska nevěří vůbec nikdo, tomu deštníku proti drahotě. Mě to trošku dělalo dojem jako člověka, profesora, který byl na roční stáži někde na zahraniční univerzitě, oddělen od toho, co se děje v České republice, a v letadle mu PR tým řekl, co má říci pozitivního, a on to velmi dobře dal dohromady a řekl to, ale z toho je patrné to, že bych řekl, se stále pohybuje hodně v té době ještě předvolební, že si neuvědomují zcela, že oni nesou dneska tu odpovědnost a že lidé čekají na ta řešení. A já jsem tady skutečně to, jak se to bude řešit, neviděl. Nicméně, co říkáte kritickým slovům premiéra, že vláda odolala vašim návrhům zastropovat ceny a že to bylo nakonec dobře, protože teď bychom čelili mnohem horší situace, jako například Maďarsko. No, potvrzujete to, co říkám, že je úplně mimo realitu. Tak za prvé to nebylo jenom Maďarsko, byla to celá řada dalších zemí a ty alespoň něco udělali pro své obyvatele a po dobu jednoho roku mohli například tankovat tedy pohonné hmoty výrazně levněji. Tak to je jedna věc. Věc druhá je ta. Na druhou stranu ta současná situace tam je poměrně špatná. Ona tam není špatná. Ona tam byla krátkodobě několik dní špatná, a to byla konkrétně v Maďarsku. My jsme neříkali, že se musí jít striktně maďarskou cestou. Zaprvé jsme říkali, že se to máli stropovat tak na úrovni 36 korun, nikoliv 28, ale hlavně, aby se to kompenzovalo těm, kteří nakonec tam způsobili ten problém, protože se jim tam nevyplácelo podnikat, tak to je docela zásadní rozdíl. Ale to, co je důležité, my jsme celou dobu říkali, že se musí hlavně stropovat ceny energie. To vláda totálně podcenila. Srandu si z nás dělala a až teprve na konci srpna dospěla k tomu, i když předtím říkala, že to je přesně, jak řekl pan premiér, populistické dokonce, že to je extremistické, takže nakonec to udělal to zastropování, bohužel, ale takže nechal vydělat výrobce elektřiny a jde na to z mého pohledu spíše tím horším způsobem, nemluvě o tom, že ty stropy jsou vysoko. Kdyby se řídila tím, co jsme jí říkali už od jara a začalo se připravovat to, že by byl kvalitní scénář, to zastropování, nemusel být ten strašný zmatek v září, v říjnu, nemuselo se to odebrat jakožto agenda od ministerstva průmyslu, ministra průmyslu, a mohlo se zabránit tomu, že by ta inflace nebyla tak vysoká, jaká je dnes. Říká Karel Havlíček z Hnutí ANO. Díky za váš komentář a pěkný večer. Já moc krát děkuji a přeji všem hezký večer.